Servus a vítejte. Chci toho tak moc, když chci svět bez zrádců a bez zrady. Proč mě zradil další z těch, kterým jsem se rozhodl pomoct? Jsem pořád tak naivní idiot, anebo... Jo, asi jo, vole, já nevím. Ale na něj seru v tuhle chvíli. Dáme si trošku odlehčení. Trošku to odlehčíme. Pokud nevíte, co mám za úkol, já to taky nevím. Pojď sem z křetíku. Aha, tady to bude jednoduché. Už jsem měl možná být dávno, dávno, dávno. Jo, na jednu ránu jdou dolů. To asi není tak, jak by to mělo být. Počká, tady musí něco být. Ty! Dobrý. Něco tady bude. Jasný. Něco tady bude. Něco jsem vzal, nevadí. Ale, jak jsem řekl, do prdele, jak jsem řekl v minulý epizodě, možná teda, aspoň myslím, že jsem to řekl, no, nezáleží na tom, co jsem řekl nebo neřekl, prostě řeknu to teď. Nebudeš po mně nic plivat, vole, smrde. OK, tak, dobrý. Řeknu to teď. Než se vydáme za novými úkoly, za novými hlavními úkoly, samozřejmě jsem chtěl říct, jaká tam byla náročnost. Dobrý, to zvládne. Doprd! To snad ne! Nevadí. Dobrý, berem, zatím máme v inventáři dostatek místa. Co to? You've come, wise. Wiser than those other fools in the House of Ballads. It is their inability to see beyond themselves that has brought them to this end. This is my realm, and any who seek to cross it must first face my challenges. The Wall of Thorns awaits. Challenges? That's mine. To je moje parketa. Kdo jsi? I am not of the summer court, but a flower of the bleak winter. And I desire the one thing that the chill of immortality cannot provide. Love. Jo, to toužíme všichni po lásce. You will not lay eyes on him until I find you worthy of it. I pull your strings now. If you wish to rescue your friends, you must cross the field of battle. Okay, tak jo. As it is in the telling, so it will be for you. Only a true knight of the House of Ballads may pass beyond the wall, and every true knight needs armor. Tell me, beloved, are your tales worth a minstrel's breath, or are you just dust waiting to fall? Budou o mě zpívat, no možná, že o mě zpívat nebudou, ale rozhodně se pokusíme dotáhnout, co to tam bylo. Úkol šampioni. Najdi zbroj do Mubala. Jo, tak to vyšlo. To je jenom medvídek, který tam odpočívá. Toho přece nezabiju ve spánku. To říkám. Dobrý, nebudu je zabíjet. OK, jo, prostě nemá cenu zabíjet ty, který nechtějí zabít mě. A tenhle asi už je mít... Čup! Do prdele! No tak. Jdi do hejzlu, kámo. No tak. Tyhle ty jsi mě zase... Hej! Co jsi zač, vole? Stop! Look who it is, Kreth. Hallam the White has sent his right hand to tear at our lady's good name. You are interrupting a duel for the ages.
There can only be one Windermere champion, and it shall be me. Of course, Kreth has never been one to concede gracefully. OK, potřebuji tvou zbroj. Nejspíš teda, podle té balady, kterou neznám. Need our armor? Is this a jest? You will never impress the maid. She is only interested in true knights of the realm. Perhaps you can help us choose Sigrel. Kreth and I were just fighting over who should be the maid's true champion. Unless you believe yourself worthy of such an honor, then by all means challenge one of us to a duel. The prize, your sought-after armor. Ty vole, přesně tak. We honor this field of battle in the name of the maid, who can have but one champion. Only one defender of Windermere, and one worthy of her love. Kreth thinks it is he who she desires, but he is wrong. He is always wrong. You may win more than just my armor, Sagril. You will know that you are truly the victor, for Ermer is the greatest knight ever to raise a sword in the maid's name. Hmm. There can only be one defender of Windermere. As Sir Elswyn was no longer worthy, Kreth and I dispatched him hastily, and in a manner befitting one of his service. Počkat, moment. Může být jeden obránce, nebo ochránce, to je fuk. Sir Elswyn už toho není hoden. Kdo to je, jsme odpovědným způsobem OK, takže já si to promyslím. We wouldn't want to be hasty, would we? Přesně tak, kámo. Hej, vole, pojď sem. Well, which one of us do you want killing you? I'll do it if it must be done, and if it pleases my lady. Ermer's sense of duty, of service, it is what makes him weak. The maid needs one whose strength is not bound by mercy. Not even the love of knights and brothers can stand between my lady and me. Those who would try will fall. Ty vole. Then you will earn my respect, something you have yearned for since our first meeting. Come, prove to me that you are worthy of my blade. Hmm. Sir Elswyn has been relieved of his duties. He has been guarding this kingdom for far too long, and even the best grow lazy. Oh, the time you mortals waste. I'd think you'd be more protective of it, as little as you have. V klidu, vole. Goodbye. Tak, za prvý já to uložím, protože tady je další zásadní rozhodnutí. Je potřeba si znova promyslet všechno, co... Tak, vyber si šampiona. Počkat, co mám blablabla, jasný, vstup do... OK. Najdi zbroj. Pana se mi vysmívá, když prohlašuje, že jen opravdoví rytíři mohou projít trnovou zdí do jeho království. Musím najít nějakou domu, do, nějakou zbroj. OK. Tak, jenže... Kret a Ermer byli zakleti panou a dohadují se, který z nich má sehrát roli jejího šampiona. Musím si vybrat k souboji jednoho z nich, abych získal zbroj domů Blad. A... Kurva drát, vole! Počkat. Takže, moment. Zkusíme ještě jedno. Vydrž, vole. You may win more than just my armor, Sagril. You will know that you are truly the victor. For Ermer is the greatest knight ever to raise a sword in the maid's name. Very well. We wouldn't want to be hasty, would we? Dobrá. Takže tady u toho... I am eager to hear your decision. Do prdele, vole, jdi do hajzlu. Very well. We would... Já jsem chtěl s tebou mluvit, vole. Ale asi tebe, vole. Za prvý máš růžovou palici, což se k tobě jako úplně hodí. Ne, že bych jako nějakým způsobem osočoval kohokoliv. Then you will earn my respect, something you have yearned for since our first meeting. Come, prove to me that you are worthy of my blade. Tady ten si myslím, že je takovej... jako... tak pojď, vole, já jsem nejvíc, vole, ty seš hovno, takže ukážem mu, že hovno dokáže bojovat s... OK. Wonderful. You will make an impressive offering to my lady. Mhm, to se uvidí.
Co? Ty smrade, to nebylo v plánu! To není ve scénáři, blbečku. Dupr, fix, pi. OK, tohle, OK. Já jsem pi! To prdele, no proč jsem si vzal tohle, ty vole, protože jsem největší kochan na světě, vole. Tak, moment, kámo. Jdi do hajzlu, vole, já musím sejmout tohle. Ty píčo si! Moment. Ty vole, jsem ale tu... Píčus, vole, vymrdanej. Stop. Získáš... Jdi do... S tebou bojovat nebudu, kámo. S tebou bojovat nebudu, tady ten... Nikdo mi nebude říkat foolish... něco. Wonderful. You will make an imp- okay. Okay. Krudok, vole. Hupi! Počkat! Tohle budu potřebovat. Tak. Moment. Ale to jsem nechtěl. Počkat. Počkej. Ty kreténe! OK. No tak, jdi do prdele! Ty vole, do píče, já si musím dát ten mistrovský léčící, léčivý lektvar, vole. Ale vole, tohle bude těžký, ty vole, tohle bude hodně těžký, protože... Stop! Klidu, kámo. Ale s tebou nechci... Ty vole, můžu chodit vůbec, do prd... Nemůžu chodit. Hej! Něco se stalo. Do píči! Tak to jsem nějak, ty vole, něco... Nevím prostě, co se tady děje. Stop. Dobrý. Ale ty mamrde, skurvenej, vole. Za tohle tě zabiju! Wonderful. Ty kokote, vymr... Do píči, moment. Tak, a co tady máme? Počkat, já potřebuji inventář. Ale ne předměty, vole, spotřební. Tak, tohle. Tak, posílení poškození, jasný. Ocelovou clonu, kouzelnický. Magický, berem, manu zatím nepotřebuji. Proč já nemám? Já jsem idiot, vole. Regeneraci zdraví beru, jasný. Větší lektvar síly, tak to beru. Protijed, jasný, berem. Menší magické prokletí. Slonu beru taky. Hadí jed, ledová ochrana, to asi nepotřebuju. Lektvar izolace. Snižuje získaná poškození blesky, to nepotřebuju. Lektvar many. Přesnosti. Jasný. Menší lektvar síly, berem taky. Mrazivý lektvar, asi nebudeme k ničemu. Zabijácký, berem. A tohle. Ty kokote! Do prdele. Ty vole, jděte do hajzlu, čuráci, vole. No tak, ale vypadni, ty vole, tam je zamrd... Dobrý. Vypadni! Jdi do hajzlu, pičo! Dobrý. Hej, vypsar se na ty pomrdaný mouchy. Jseš mrtvej, syre, kreténe. Teda kreté, pardon. To je dobrý název. Sir kretén. Jo, to by šlo. Kámo, za chvilku tě zabiju. Ty vole, do pí... Kurva, můžeš tu se za to vysrat, pičo! Víš toho, běž do prdele, čuráku. Vypadni ty! Tak tohle je v píči, tohle je v prdeli, vole. Ty vole, to je mrtka sku... Hej, jdi do prdele, vole. Ty vole, to není možný, vole, do píči. Děkuju, počkej. Už
už nemám nic. Ha, to je prdeli, to je prdeli. Jděte do prdele, vy mouchy vymrdaný. Děkuju. Tak ty smrde! Zabiju tě! Tak pojď ty kundo. Hej, počkej, počkej! Vole, ty mouchy si strž do prdele. Neplivej po mně ty kund... Děkuju. Já musím zabít tuhletu mrchu. To je ono, to je ono. To je ono! Pojď! Pardon, nechal jsem se trochu unést. Tak. Berem všechno, vole. Tak, vzal jsem sice ty vole... Počkat, tady si postechneme další moment. Až potom. Asi skončilo to. Dobrý. Tak, jenže já jsem teďko hodně v prdeli, protože... Já nemám nic. Ale moment. Můžeme se podívat. Počkat, tady to možná budu moc dát do prdele. I když ty učednícky nejsou špatný. Moment. Já tady mám sice tyhle. 116. 112. 45 mana. Šance na kritický zásah 5%, 56%, počkat, tady ty, jo, tyhle ty, 28 a 28 poškození ohněm, 28, 41 poškození blesky a 47 sekund po dobu 6 sekund, ale tady, poškození zapálení, 57, ty vole, 3 sekund, pořád jsou lepší tyhle. Tak, dobrý, počkat, co tady máme za zbroj? Kápě domů balat. Roucho, rukavice domů balat a boty domů balat. Dobrý. Tak. Jsem připraven vstoupit. Moment. Uložit, jasný. Jasný. Tak, ale teďkonc... No tak, dobrý, máme hotovo. Potřebuju překroč soutěsku. Hej, idioti. OK. Jo, to vůbec nefunguje, vůbec to nefunguje. Vůbec to nefunguje. Ty vole, to nefunguje tak, jak jsem si představoval. Dobrý, v pohodě, v pohodě. Moment, počkat, já mám ještě tady... Jeden léčivej. Paráda. Ty kreténe. Dobrý. Hele, konec, vole, kámo. Do prdele, ty blbečku. Tyhle, tady ten mě bude srát dlouho, vole. OK. V klidu, kámo, jo. V klidu, kámo, jo. Dobrý. Do prdele, ty si kokot. Hej, počkej, kámo, počkej, to je ono. To je ono. A pojď. Ty vedíš, mu to nic nedělá, ty vole. Tak to zkusíme jinak. Tak pojď. Tyhle, tohle mu taky nic nedělá. Hmm.
Ty vole. Do prdele. Díky ti vole. Díky tobě jsem objevil novou část světa. Což je super. Hej, kokot. A kurva vole. A super. Ty vole, než ho... To prdele. Dobrý. Hele, kámo. Už bys mohl ty vole taky jako skončit. Dobře. Počkat, počkat, já jsem kokot. Ej, počkej, kámo. Já jsem ten největší idiot na světě, do píči, vole. Já vím, že mám to kouzlo léčení, kurva. Nechci, vole, do pí... Ne! To jsem idiot, vole. Čemu mám tohle ty hadry na sobě, vole? Tak, za prvý tohle. A tohle byla pěkná píčovina. Takže takhle. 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 Jo, myslím si, že takhle to bude mnohem lepší. Na tohle jsem zvyklý, než nějaký hadry, ty vole. Z domu balat. Kdo to kdy viděl, ty vole? Jít do boje v tady tom hábitu. A proč jsem nešel do toho, vole? Že jsem kokot, vole. Myslel jsem do režimu, do píči. Do režimu... Do režimu adrenalinu, nebo toho... Ty vole, jak mě můžeš trefit takovou dálku, ty parchante, vole? Počkej, kámo. Hej, řeším tady teďko tvýho kamaráda, debilního, malýho, prťavýho blbečka, vole. No pí... Já tě zabiju! Já tě kurva zabiju! Vydrž, kámo. Hej vole, uklidni se! Ty smrde, řekl jsem, uklidni se, pič. Dobrý. Ty vole, ten fakt jako nic, ale prostě... Hej vole, já vůbec nevím. Hej, ty pič! Ty vole, kolik máš? Jo, to je ten prismeritovej. To je nějaký lepší. Jo? Dobře. Dobře. Tak pojď, ty blbečku. Ha! Tyve, kolik máš ještě? Do prčic, ty vole. Jo! Má to svoji nevýhodu. Pičo! Neřvi na mě, vole! Uklidni se, kámo! Uklidni se, kámo! Ty vole, do prdele! Pěkně, pěkně! To je idiot vyjebanej. Hej, za chvilku seš mrtvej, blbečku, víš to? Měl bys jsi... Kurci! No, možná, že jsem mrtvej já, ty pičo! Tak ale kurva už umři, ty prchem, ty vole vyjebanej! Děkuju. Nějaký nátepníky, mistrovství, tak tvar větší léčivý. Mhm, super. Tady nějaký penízky jenom. Tak. Jdem si vzít tohle, protože tohle budu potřebovat. Budu tady potřebovat hodně, hodně. Truhlička! To prčic, ty vole, ty jsi tady zase... Tak pojď, pojď, pojď. Tohle je ono. Do prčic. Tak to je super, ty vole. Ačkat, máme tady ně... Moment, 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 moment. Takže spotřební.
Proti krvácení do prčic, tyvo, poškození. Plus 15%, tyvo, jo, to je menší. Aha, to má akorát takovou divnou lahvičku. Větší léčivý. Jak jsem na tom se zdravím? OK, ale to stejně mi moc nepomůže. Počkat, menší, větší lektvar regenerace many. Lektvar neviditelnosti. 9, ty vole. Počkat, přesnost. Tak počkat, tady vyhodíme něco, vyházíme tady. Tu studentskou, jasný. 24, ty prodám, ty budou hodně drahý, aspoň doufám. A štít, to je taky dobrý, vole. Tak jdem vyhazovat, to prčit, jdem vyhazovat zbraně nějaký sekundární. Hele, tohle to nemůžu, hrubý, že jasný, vyhoď to, vole. Vražedný, ale luk jsem v životě nepoužil a myslím si, že ho nikdy nepoužiju. Tak, a vezmeme si to všechno. Tak, jdem se teda podívat, co tady máme. Tak. Proč jsem... No, to je jedno. 86 a že... Tyhle, to mi je úplně hovnu. Takže, ale... Já to teďko tady nemůžu vůbec jako přestat, protože... Nebo odsud se najednou teďko vzdál. Dupr! Hej vole, jak to, že mám takhle málo? Hej! Další skalní troll, nebo další... Počkat... No tak... to je super ty kreténe vole. Já tady provádím kouzlo vole, který... Moment... Teď mám schopnost, teda možnost spotřební a vezmu si větší regeneraci many. Tak. Vydrž, kámo. Do prčíca jsem idiot, vole. Já jsem takový kokot, vole. Čípni, blbečku. Oj, tu prchante. Cože jsi mě trefil, ty hajzle, vole. Dobrý. Dobrý. V klidu! Hej vole, jak to je to prdele, ty dostaneš elektrický šok, ty píčusy, vole, neser mě. Tyve, ten větší letvar, ty vole, dobrý. Ale kreténe, vole. Dobrý. Tak, v klidu, kámo. Tyhle jsou nějaký silný tady už, ty vole, do prčic. Do píči. Ale já mám nápad. No, sice nevím, jestli je dobrý. Ne, nikdy není dobrý. Nikdy není dobrý nápad. Já nemývám dobrý nápady. Ty kundo, vole, ty zmrdeš, skurvenej píču si, vole, za... Tak. Tohle nějakým způsobem umlá... Ty vole, to neumlátím asi, ty vole. Dobrý. Ty kreténe, vole. Dobrý, vezmeme si... To je kokot. To je kokot vyjebanej. Dobrý. Tohle léčení, ty vole, to je nejlepší kouzlo, který znám. Škoda, že ho neměl i zaklínač Geralt. Tak, dobrý. Soupravu na opravy, tu rovnou použiju, ty vole. Tak, souprava na tohleto, ty vole, to jsem... Hele, stehení pan... Ty vole, asi ten Kyrys, vole. Asi ten Kyrys dáme. Jasný. A co zbraně? 78, 129. Nechci. I když, ne, zatím ne. Zatím počkáme. Počká, co je tady ještě? Je to asi, no to je jedno. Tak počkat, tamhle něco bude. Tady něco bude.
A jenom nějaký bylinky, to je dobře. OK, já musím tady přes most. A teď se musím dostat nějakým způsobem. Ty vech sem dostanu do... Jo, tudy. Mi něco připomíná, tyhle, takhle jako... Ne, to ale určitě nebude ono. To určitě nebude ono. Tady si poslechneme básničku zase. Impressed with every head you lay before me. Well done. You rival even Sir Elswyn in your foolish arrogance. You may have passed the Wall of Thorns, but the Weeping Gorge proposes its own unique challenges. Like all the elders, little phantoms hiding behind the victories of the past, weak minds are the easiest to control, and those two are mine now. OK, já ale tvůj nebudu. He was captain of the Royal Windermere Guard and my staunchest defender. His body lies below where it fell. I mourn him in my own way. It is what prevents my enemies from simply marching into my kingdom and feeding it to the flame. To raise the bridge, one must defeat its guardian, the legendary Sir Elswyn. Only then will the path make its way open to you. Alas, Sir Elswyn has been killed, as goes the story. This time I fear he's staying quite dead. Another terrible price of our waning magic. Pity. Tak co mám teda udělat, ty vole, do prdele? Tak moment, ty vole, moment. Tak, pokračujem. Aha, děkuju. Jsi mi mohl říct, tyvo, že se mám vrátit zpátky. Tohle bude ale ještě, ty vole, hodně zajímavý, protože za prvý... Já bych potřeboval... Upí, blb. A jdem. Oživ Sira Elswyna. Jak to mám sakra udělat, ty vole? Jo, tady seš. Hej, kámo. Aha, oživit. Čus, vole! I have you right where I... Wait. What's the meaning of this? Who are you and where is my opponent? Oh, I see what happened. Blast. Ah, perhaps next time. Co to je za píčovinu, ty vole? Kdo jsi? Ne, teda... Já ho oživím, abych mu řekl, že tě musím zabít. Postrádám logiku. No, no co, to je fuk. I was once a grand knight in the clan of Issa, but misfortune befell me when I believed the lies of the witch. She lured me, wooed me, honored me, promised me power. I became the champion and protector of her castle. That did not last long. She tired of my service and my love. Just look at the result. Jo, to tak bývá, no. Ženská se nabaží, rožvejká tě, vyplivne tě a ještě si o tebe utřeboty. Jo, prostě je potřeba jít dál. A great sword to the throat, how else? It was gloriously bloody, if I recall. The champion had been told to end my service to the maid. Moment, cože? A great sword to the throat, how else? It was gloriously bloody, if I recall. The champion had been told to end my service to the maid. OK, tak jo, no. Nemám jenom možnost, než mu říct, musí tě zabít. Právě 5 vteřin po tom, co jsem ho oživil. Geniální. Really? I don't think so, Dustly. Hej, počkej, kámo. Ty kokote vybr... Jo, to je tenhle ten skur... No, i když...
Hej ty vyjevanče, vole, počkat! Proč střílí ty vole na druhou stranu, ty vole? Už vím, jak to dělám. Měním současnou strategii na vzdálenou strategii. Ha! Musíš líp mířit, blbečku. Tak pojď, blbečku. Hele, nebudu tě do rohu, to je zbabělý. Do píče, já jsem kokot. Ty kreténe, vole! Měl jsem ho nechat mrtvýho. Měl jsem tě nechat mrtvýho, ty vole! Ne, nejspíš to tak stálo psáno v legendě. Všech legend. Kudy mám zase teďko vlítnout, ty vole? OK, takže musíme nějakým způsobem zachovávat pravdivost legend. Nebo ne pravdivost. Doprčit. Jak se tam dostanu, ty vole? Já to tady ale nepřeskočím. Nebo přeskočím? Ne. Otevřela se mi soutěžka. Počkat! Moment! Doprčit. No, nevadí. Tak, a jdeme na to. Možná, že dokončím tuhle legendu. Nebo tuhle frakci, nebo jak to nazvat, ale to je fuk. Hej! Stop! Kámo, to snad ne, ty vole! You have gone far enough. You will not be the Maid's true champion. That title is mine alone. I have earned it. Já tohle udělat nechci. I am duty bound to protect this kingdom, to repel invaders and to honor my queen. You have bested Elswin and Kreth before him, but you won't have me. Hej kámo, počkej, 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 počkej kámo. Do prčic, on si vezme tady nějakou tuhle tu vyvr... Vyvr, co to kup? Ne, ty skurvenej... Parchant, ty vole. Trhače, vole. Jo, jasný, vole, proč ne? Ty vole, já jsem chtěl na to trhače do prdele, vole, nesrte mi, kurva. Tak to je geniální, tohle je geniální, tohle je geniální, ty vole, s trhačem. To je super, ty vole. Vydrž, vydrž! Do piči, vydrž, kámo. Ty kreténe, zrovna jsem se léčil, pičo. Ty vole, já potřebuji tohle, vole, do píči, kurva. Jdi do prdele už, ty mamrde skurvenej! Počkat, vydrž, vydrž, kámo, vydrž, vydrž. To bude těžký, vole. Ty ve trhač, to je to nejhorší, co může být, ty píčo, vole. To je taková vymrdaná kunda, vole. OK, ale stejně tě zabiju, pičo. Hej, debile. Jo, jasný, vole, keci, vole. Já to udělat nechci, vole. OK, blbečku. Prdele, to je kokot vymrdanej. Oh. Ty debile, vole. On tam. Jdi do prd... To je kokot, ty vole, to je vyjebaný. Ty skurvený! Ty vole, jak to, že jsem ho netrefil do píči, ty mamr... Skvělý. Jak to, že prostě nechceš...
Ty píčo, tak tohle bude těžký, ty vole. Moment! Moment, já mám nápad, vole. Já jsem kokot totiž, vole. Já jsem totiž velký idiot. Tak, hele, kreténe, vole. Stop. Skrapni! Vydrž, kámo. Tak, spotřební. Za prvý, skanát poškození. Tyhle, to nevím, jestli jako je k něčemu, ale jo, proč ne, vole. Menší, jasný. Jasný. Kouzelnický, jasný. Jasný. Lektvarmany teďko v tuhle chvíli nepotřebuji. Jasný. Menší lektvar regenerace, jo, to budu potřebovat. Magické prokletí. Jasný, proč ne. Ocelovou clonu. Lektvar, no počkat moment, přesnosti, jasný. Lektvar síly, jasný. Mrazivý lektvar. Protijed. Zabijácký, jasný, jasný. Tak. Tak pojď tady smradí, vole, vyvíjeme. Ty skurvený parchante. To je čurák! Hej, ty vymrd... Ty skurvy synu vyjebanej. Tak to je mi hovnu, vole, tohleto. Ty píčo, vole. To je kokot, vole. Běž do prdele, ty mamrde, vole, skurvenej. Tak pojď, ty zmrde. Já tě zabiju. Právě teď se tě chystám zabít. Právě teď se tě chystám zabít, ty smrade. Jdi do prdele, čuráčku. Počkat. No tak, pojď, pojď, pojď. To je ono. To je ono, ono to půjde, ono to půjde. OK, tak pojď, blbečku. Tak pojď, ty blbečku. Do prčic, ty smrady, ty jsi měl být mrtvej trhači, skurvenej, vole. Hej, trhači! Počkat. Mám nějaký? Nemám žádnej, ty vole. Do píči, ty vole, to je v prdeli. Do prdele! To je kokot, on uhne, ty vole! To je jak v Matrixu. To je horší než v Matrixu, vole. V klidu. Pojď, vole, kundo. Tak pojď, ty zmrde. Hej, vole, já... OK. Nechci, vole! Stop. Pičo. Moment. Tak. Inventář. Potřební, ale berem, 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 tak, větší lektvar síly, jasný, regenerace many taky, magické prokletí, proč ne, proč ne, proč ne, proč ne, taky, berem, lektvar many potřebu, přesnost, síly, mrazivý, protijed, tohle a tohle, jasný, jsem připravený, kreténi. Jdi do prdele, ty čuráku. Ty vole, jak mě může trefit čurák, vole? To je ono, pojď. Ty vole, kreténe! Do píči, ty vole. Kurva. Ty ve, tak tohle nedám ani hovno, vole. Tohle nedám ani hovno, vole. Ty čuráku, běž do píči, kundo, vymrdaná. Ty vole, do píči! Moment. Co to udělat takhle? Aha, já tam ani nestoupím, protože, vole, ty vymrdaný, skurvený čuráci, vole, do piče! Piču si! You have gone far enough.
I am... Ale... Dopí! Mrdat, vole, pokud mi to pomůže. Neviděl to dost! Proč jsem ji nepoužil? Ha, a viděl no, to je blbečku. Hej, počkej, kámo! Hej, počkej, kámo, počkej, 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 vole! Moment. Vádu na tohohle trhače. Hej, kreténe, vole! Nelez sem, blbečku, nebo tě zabiju. Tak, uvidíme. Do píči! Hej, ty skurvy synu zaslaná! No tak. To je kokot vyjebanej, vole. Víš co, píču si, vole, seru na tebe, mamrde. Já jsem asi ten největší čurák na světě, vole. Víte co, kreténi, vole? Víte co, vole, debilové, vole? Já na vás seru, vole, mrtky, vole. Já na vás, vole, vy mrtky seru, vole. Protože já udělám něco, co se vám nebude líbit. A mi to úplně uprdele, vy mrtky skurvený, počkej, pičo! Já to nechci udělat, pičo, ale tobě je to asi úplně jedno, hej, vole, blbečku. Ale hovno schopnosti, vole. Inventář. Do píči, kreténe, vole. Uj. Hej, vydrž, kámo, vydrž. Vydrž, moment, potřebuji další dávku svýho léku. To nejde. Tože to nejde. Jdi do prdele, vole. To půjde, vole. Jasný. A tam bylo akorát. Hej, co to? To jako je, vole, do píči. To je ono, vole, budeš... Tady máš, ty zmrde. Na tohle jsem čekal. Píčo! Hej! Mágu v drahokam? Trolí zbroj? Hej, tak ani hovno, vole, tak to ani hovno, vole, klidně, i kdybych měl vyhodit, vole, i kdybych měl vyhodit tady svoje... Vypadni! Vypadni, počkat! Sedla to, vole, vypadni, tak, a žezlo... Jakou sračku lehci, vole. Tak, to je jasný. A to je jasný. Tak, zbroj. Tak, okamžik pravdy. Já si myslím, že to bude úplně hovno. 140. A ještě obratnost. Ty vole. No nic. Hej, ženská bláznivá, vole. Moment. Tak. Ale hovno. Takhle. Tak, super. Konec léta. A já vylezem dovnitř, vole. On se to uloží. Snad. Ne, neuloží. Úkol dokončen. Počkej!
Hej, ženská, bláznivá. You are brave. No mortal has ever set foot in my domain. Isn't it wondrous? I've spent centuries whispering my wishes to the earth, the trees. The crystal has made it so. Never before has there been one worthy of sharing it with me. Do you fancy yourself a ruler? Join me and my enchanted beasts in this, the autumn of my kind. Ha! To prčic, ty vole. To jsem si úplně posral, vole. Počkat. Byl by ze mě skvělý. Ty vole, jako mohu vládnout i bez tebe. To je... Já nechci použít žádnou z těch, ty vole, tří možností. Hej, já chci čtvrtou možnost! Jako, zabitý nechci, ale nejspíš všechny, i když ty vole, tohle nevím, jestli skončí, ale tohle prostě říct nemůžu. To prostě nemůžu říct! Vládnout i bez tebe. Asi takhle. You do not dare speak to me in such a manner. I am the author of the future, not you. Moment! OK, tak promiň. Those who seek to be my subjects, to serve me in every way. The wild fae you see before you are under an enchantment. This keeps them docile. You are safe here so long as you do not anger my friends. They will pay you no mind. But some advice. Keep your weapons sheathed. Okay. Whatever I desire, it makes possible. I wanted to change the ballads, and I have done it. I wanted Wenson, and he is mine. The Prismir makes it so. Hallam has seen it, and I dream of little else. The tale of the Fae enters its final telling. All the old songs will perish with their heroes, and a new era will begin. And while the end is near, it has yet to be written. You are the harbinger of change our people have long feared, and with you lies our legacy. Okay. Wenson waits for you in my castle, but only a fool would simply invite you in. And I am no fool. I have been part of this story for too long. This village is my legacy. How the world will remember me when all the courts have fallen. Below, my army prepares to wipe clean the songs of yore. You could lie beside me in the waning days. But if rescuing Wenson is what fate has written for you, then you will find him. And you will find me. Hej! Kde? Ty vole, moment, vole, moment. Ty vole, to jako pořád budu tady, vole, řešit takovýhle... OK, tak ho zkusíme. Počkat, jak to tady je? Jo, aha, promluv si s kancléřem. Takhle, já si myslím, že to pro dnešek stačí. Myslím si, že jsme udělali dost velký pokrok, i když jako... No. Hej, trpaslík. Hej, počkat. Tady skřetík mě nechce zabít. Skřetíku, OK. Tak jo. Tak to necháme tak, jak to je. Tak, tady se teda asi nepokecáme, kámo. Hej! Ty vole, neblbněte, vole. Tady to není úplně jako... Co bych chtěl, ty vole... Jsme na tom, tady budu muset do bráčku. OK, já to teda nechám na příští epizodu, protože já už opravdu nemám sílu pokračovat, takže doufám, že se nebudete zlobit, když to tady utnu. Hej! Smradi. Tady si vezmu pár kytiček, doufám, že tady budu mít nějaký stoleček, kde budu moct vytvořit další lektvárky, protože lektvárky mi došly! A bez nich jsem ztracen! No, naštěstí mám svý kouzlíčko. Počkat, jak jsme na tom? Jo, 26 tisíc, potřebuji 45. No, ne... Wind... Nějaký hrad? Je tady ještě ne... Ne, nemůžu, nejdu. Tak.
pokecáme si s kancléřem. Zkusil bych teda tady tu frakci ukončit, ale nevím, jestli tady jako, nebo jak dlouhý to ještě bude, možná, že se příští epizodu, jasný, to si poslechnu, a i když můžeme si to poslechnout teďko, že jo. Jako tohle bude ještě zajímavý, tyhle, tenhle ten úkol. Jako celkově. Tak to budu muset vzít. OK, ale to až příště. Já možná, že příště se vydám... Počkat, nejdřív to uložíme. Kouknem, kam bychom mohli jít na vedlejší úkoly, protože tohleto by mohlo být, i když zkusil bych to, ten osud, ty vole, ten osud budu muset používat častějiš, protože na tyhle ty to pak asi nebude jiný zbytí, ale tady bychom mohli ty výzvy na to, tohle asi nedokončím, tohle taky nedokončím, dědictví, tohle vůbec nevím, co to je, rodinné zbraně, tam se nedostanu, protože potřebuji nějaký doklady, vole. Tohle nevím. Počkat. Musím si opatřit důstojnické doklady. Jo, tak co je tady? Mapu. Aha, tady to mi někam nepustí. Super, tak to je bezvadný. Skříšení mrtvých. Heleme se. Hello. Čus. Kámo, moment, jak to tady teda je? Získej knihy, získej části hole. Obchodník. Uvidíme, tady bych možná, i když mohl bych to zkusit, že jo, nějaký ty vedlejší úkoly zase trošku si nafarmit. No, uvidíme, příště. Takže, díky moc za všechno samozřejmě. Za zhlídnutí, za palce nahoru i odběry. Díky moc za to, cením to, fakt že jo. Ještě jednou teda díky, mějte se a u příští epizody servus.